večer. Dobrý večer. Tak ještě jednou dobrý večer. My bychom vám rádi představili 4AM, nebo celým názvem Fórum pro architekturu a média. Je nás tady jenom zlomek. Je nás víc než 20. Jsme architekti, teoretici umění a architektury, umělci, hudebníci, designéři. A od loňského roku sídlíme tady v centru Brna v Galerii architektury. Vyhráli jsme v konkurzu u Nadace české architektury a provozujeme nejen výstavní prostor v těchto místech, ale i takovou malou knihovnu časopisů. Tady to jsou fotky z aktuální akce, která probíhá. Je to expozice jednoho projektu a v rámci ní jsou prezentovány, kde jeden projekt mladší generace středoevropských architektů. Já vás vlastně v rámci tady tohoto slajdu i pozvu na zítřejší akci, která bude další vernisáží tady tohoto projektu a přijedou architekti z Prahy z SAD, ateliér SAD po půl desáté. Toto byl jeden z našich prvních projektů, který se odehrál v lednu roku 2011 a je to výstava v brněnské bývalé intenzivní továrně Vlněna, kde jsme objevili na půdě archiv propagačního oddělení Vlněny od roku 1948 do roku 1989 a vytvořili jsme takovou specifickou instalaci přímo v areálu. Ještě než se dostaneme do časového skluzu, takže tohle je instalace, která proběhla naživo jako realizace v rámci městských zásahů. Byla to taková zvuková instalace v hodinách na náměstí Svobody. Byl to můj zvuk a tohle to mělo fungovat jako video, někde vznikla chyba. Toto je jedna z akcí, kde spolupracujeme ještě s jinými občanskými sdruženími, například vlastně s Kruhem z Prahy. Je to Mezinárodní den architektury, ten probíhá vždycky v říjnu a my jsme ho pojali jako takovou velkou cyklojízdu po zatím nerealizovaných stavbách Brna. To je jedna z našich dalších výstav, která proběhla před Vánoci minulého roku. Jmenuje se Zabít svého fuchse, psychoanalýza současné brněnské architektury. A týkala se vlastně schopnosti současných architektů se odpoutat od historických stylů a různých vlastně idolů a vzorů. Tohle to byla akce v brněnské metrostanici. My máme jednu stanici, kde teda jezdí tramvaj. My jsme tam postavili v rámci posedlých posed, ze kterého jsme promítali filmy na ty zdi, týkalo se to sídliště a různých těchto fenomenů a problematik. Bylo to ve spolupráci s KEKem, což je budapešťská podobná organizace, jako jsme my. To byl ty. A tu jsem dostal. Já to bylo z kapacity. Tak tohle je výstava Richarda Loskota, který je letos nominovaný na cenu Jindřicha Chalupeckého, mu držíme palce, aby ji dostal. Byla to velice atmosférická výstava, kde jste si mohli ponořit do hlubin vesmíru a setkat se s univerzem a jeho vznikem. Jo, tohle byla rezidence v Kišiněvu, kdy se vyměnilo 5 lidí po Evropě. A v Kišiněvě měli problém s parkováním, takže my jsme tam udělali takovou instalaci. Zasadili jsme tam 750 tulipánů a narcisů a tím se nastartoval motor tohohle prostoru. V současné době tam probíhají divadla a různé další akce. Toto je taky jeden ze starších projektů, kdy jsme bojovali proti takovému soukromému záměru vybudovat soukromé parkování pod nejstarším historickým náměstím v Brně. Takže toto je záběr z jednoho happeningu, kdy ve spolupráci s Fakultou výtvarných umění jsme dělali takový happening a garáže se po 3/4 roce podařilo zvrátit. Tady tohle jsou snímky z výstavy Kompaktní město, která byla zaměřená na stavění v postaveném. V jasně vymezeném prostoru výstavního sálu byli pozvaní vystavující, kteří přidávali další a další instalace vždycky v intervalu jednoho týdne a byl to takový kontinuální workshop, v rámci kterého vlastně nevěděli, co mají čekat, co tam vlastně bude, když tam přijdou. Toto jsou záběry z další aktivity, kdy ve spolupráci s anonymní skupinou brněnskou cyklogerilou se snažíme nějak reagovat na to, že do centra města se nesmí vyjíždět na kole. Takže jednak záběry z happeningu, kdy jsme blokovali místa zastupitelů a ukazovali jsme jim, jak je snadné nakreslit vlastní cyklopruh. Jo, tohle byl workshop, probíhal loni touhle dobou. Přijeli Bet Architect, Studio Bazar z Bukurešti a PPAG z Vídně a my jsme chodili po městě a hledali jsme místa, se kterými se dá něco dělat. A tohle to jsou sušáky nebo klepače, určitě to znáte, takže jsme tam natahovali různé věci, ale vznikaly i další. A jo, tohle to je Standuino, což v galerii vzniknul Media Lab, což je taková laboratoř,
tam jsou kluci, co sedí a dělají malý synťáky. Tohle je tišťák, na který se postupně napájí různé věci, jakože potenciometry a tak dál. A postupně člověk asi za 4 hodiny si postaví věc, na kterou se dá hrát. Hráli jsme na to v metru brněnským. Tohle je kniha, která vyšla v rámci té výstavy Kompaktní město. Výstava se teďka bude stěhovat virtuálně do Benátek na Benátské bienále. Knihu si můžete koupit možná i zde, pokud budete mít zájem. Máme tady sebou. Je lepší si prolistovat. A tohle je aktuální sada pohledů, kterou jsme vydali s Kulturním a informačním centrem města Brna. Zde vidíte i ostatní poslady, které vznikly, protože Brno má trošku problém s tím, že je druhé největší město České republiky a je v tom trošku uzavřené, jako v oboře. A my jsme se na to rozhodli upozornit tím, že jsme postavili několik posledů, například tak ten trouhelníkový. Ten je nejhezčí. Podařilo se nám dostat se na právě se blížící 13. bienál architektury v Benátkách společně asi 20 jinými sdruženími, takže tam vlastně od srpna do listopadu budete mít možnost v Československém pavilonu vidět naše dvě výstavy. Jedna je Kompaktní město a druhá Zabí svého Fuxe a všechno to bude pomocí k virtuální podobě. Ano, to je další věc, která se nás týká, protože máme problém teď s nadací České architektury, která na to ty naše akce, které jste viděli, vyhodnotila jako nepovedený experiment a moc nechápe vlastně tu naši činnost, takže pokud byste nás chtěli podpořit, tak vlastně můžete podepsat petici teď za zachování 4AM v prostoru právě té galerie architektury v Brně a všechno ostatní se dozvíte na našich stránkách, kde jsou i podrobnější informace o celé kauze. Petice už byla předána jednotlivým členům správní rady nadace České architektury a příští týden máme další jednání o naší budoucnosti, takže uvidíme. Tak všechno děkujeme.